občané. Horečný vývoj v naší zemi spěl ke svému vyvrcholení. Socialistické společenství hledělo v posledních měsících na Polsko s velkými obavami. Solidarita již dávno přestala být odborovým svazem, stala se aktivní politickou silou, hnutím antagonistickým charakteru socialistického státu. Konfrontační a destruktivní politika Solidarity a jejich předáků, nenávistný antisovětismus, vyvolávání stávek a občanských nepokojů způsobili v návaznosti na chyby našeho dřívějšího vedení obrovský úpadek naší země. Rok a půl kontrarevoluční činnosti Solidarity srazil naši zemi na kolena. Byla ohrožena sounáležitost Polska se světovým socialistickým společenstvím. Polská lidová armáda měla být odtržena od bratrského svazku Varšavské smlouvy. Pohlaváři Solidarity již nepokrytě hovořili o převzetí moci, a to cestou ozbrojeného puče. Nech zgyně komunistická hydra! Poslední dokumenty, odhalené v sídle Solidarity Mazovše... Kdyby nás měli v krvi utopit, tak ne! ...že se připravovalo krvavé vyrovnání se všemi komunisty. A s každým... Konec, Andřej, slyšíš? To je konec. ...než jako socialistický. To je tragédie naší země, tohle... Tohle se nemělo stát! Tomuto vývoji byl učiněn konec. Dne 13. prosince byl v zemi vyhlášen výjimečný stav. Byla ustavena Vojenská rada národní záchrany. Jediný, co oni umějí. V čele s generálem Vojcechem Jaruzelským. Poslat na nás tanky. Tento přechodný krok se jistě dotýká života každého Poláka. Ukázal se však jako nevyhnutelný k záchraně socialismu. Prosím, lásku moje, co je? Andrej! Naším cílem je zastavit hospodářský pokles. Co mám dělat, vlastně? Stabilizovat politickou situaci v zemi. A aktivizovat... To přišlo, dělej rychle. Co mám dělat? Pomož mi! Oddané socialismu. Co mám dělat? Pomoc! Telefon nejde. Basia, ono to nefunguje. Cholery. Basia! Basia, ono to nefunguje. Basia, vydrž. Vydrž, hned jsem tady. Basia, hned jsem zpátky. Hned jsem zpátky. Vydrž. Andřej! Prosím vás, otevřte. Já potřebuji pomoc, moje žena rodí. Tady je telefon. Já si potřebuji zavolat! Vasia. Vasia. Miláčku. Kdy mě tady leš? Musíš to vydržet. A doběhnu pro doktora, nebo pro sanitku. Musíš to vydržet, Vasia. Andřej, prosím tě. Hned jsem tady. Musím zařídit telefon. Vasia. Prosím vás, otevřete, pane Findere, při všem, co vám svatý, otevřete! Pane Findere, moje žena rodí. Aha, pan Slonimský. Pojďte dál. Musíme spolu zapít tu hrůzu. Pane Findere, moje žena rodí. Budeme se spolu dívat na televizi. Jste se koukal, ne? Co udělali, co provedli? Nemám čas, musím telefonovat. Dejte si pozor. Oni chodí po domech, chodí po bytech. Oni slídí a zatýkají, mají spoustu udání. Moje žena rodí. Co pak to nechápete? Rodí! Nebojte se, Slonimský! Chrabrost polského ducha. Zažene tu bolševickou chátru tam, kam patří. Na smetiště dějin. Pane inženýře, to jsem já, Slonimský, ze druhého patra. Pane Vaziku, moje žena rodí, já nevím, co mám dělat. To je hrůza do téhle situace. Já jsem ale... technický typ, kam pak na mě s porodem. Musíte mi pomoct, u mě nejde telefon. Telefon přece nejde nikomu. Oni ho odpojili v celé čtvrti.
Doprava ta nejezdí v celém městě, v celé zemi, pane Slonimský. Oni všechno zastavili, oni je zablokovali, oni přepadli, oni znásilnili celou zemi. Já musím se na doktora, pane Raziku. Už je druhý porod. A při tom prvním, o to žena přišla. Já zkusím... Na středisku přece někdo musí být. Čekajte, to je nebezpečné. To je nebezpečné, vždyť je zákaz vycházení. A v Loděnicích se prý už střílelo. A vždyť to je za rohem. Neutíkal před váma. Co děláte v noci na ulici? Vy nevíte, že je zákaz vycházení, co? Já jsem neutíkal před váma. Já jsem utíkal, protože moje žena rodí a jsem hrozně spěchal a potřebuji doktora. Doklady. Já nemám, lidi, já jsem vyšel jen tak. Kam jste zahodil lepidlo a ostatní letáky, co? To je omyl, prosím vás. Vězte mi, já doopravdy scháním doktora. Moje žena rodí, najednou to na ní přišlo. Tenhle nebude sám. Ale to je omyl. Já opravdu nejsem nebezpečný člověk. Jenom hrozně pospíchám. To už budeš vysvětlovat jinde. Prosím vás, poslouchejte mě dobře. Já vám přísahám při křesťanské lásce, že vám nelžu. Moje žena potřebuje doktora, ona má těžký porod. Na telefony nejdou. Musel jsem ven schánět doktora. Má těžký porod a o první dítě už přišla. Rozumíte? Vy mě teď nemůžete odvíst, teď ona je tam sama. A čeká na mě. Čeká, že jí nějak pomůžu. To není možný. Já jí tam nemůžu nechat samotnou, nebo ona potratí, nebo umře, rozumíte? Umře! Páni vojáci, prosím vás, udělejte lidskou výjimku. Já vám opravdu nějak nechci škodit a škodit nebudu. Já bydlím tamhle v tom vchodě u Nového sadu 14. Běžte tam a můžete si to ověřit. Já se jmenuji Slonimský, Andrej Slonimský a mám těhotnou ženu. Musel jsem jít pro doktora. Bydlím ve druhém patře. A nebo běžte k inženýru Vazikovi, ten bydlí dole. Ten vám potvrdí, že jsem s ním před chvílí mluvil. To je slušný člověk. Prosím vás, ověřte si to. Ověřte si to. Polská lidová armáda. Co je? Bydlí tady v domě nějaký pan Slominský? Pan Slonimský?
myslím... Ne! Tady v domě nikdo takovýho jména opravdu nebydlí.